Ahoj, zdravím všechny příznivce počítačových her, tady Tom a tímto vás všechny moc vítám u 5. dílu ze hry The Lego Movie Video Game a jdeme na to. Budeme nejspíše stále a opět, ano, na divokém západě nebo na starém západě. Skvělé. Takže, zelené kostičky mě navigují kam, tady kolem vousáčů a slípek doprava. Super. Ale tam nemůžu hodit toho. Děduli Gandalfa Hole. Ne, tam nechci. Dobrý, on to má ještě nějaký plošný damage. Super, vememe nyní female. Lebo female tady umí přeskákat. Hop, hop. Počkej, jak se to mám ale... Já chci, aby si skočila, female. Počkej, jak se to mám jako to, tento... Proskákat tě. Female. Aha. Ninja style. Jo, a nyní bude master buildovat tady nějaké profesionální... Postavíme lokomotivu. Nejspíš. Že? To bylo předvídatelné podle toho, co bylo na té zemi. A my odjíždíme. Odjíždíme z divokého západu? Je to možné? Escape from Flatbush. Ta hudba. Dobré, jdeme na to. Jasné, construction workers můžou opravovat pomocí. Aha. And we got away. We're not out of danger yet, because we don't have valid train tickets. Tak tady ta meziscéna. Jenom s tou lokomotivou mě poslala dál ve filmu, přitom jsem to auto neměl. Zajímavé, já nevím, jestli jste někdo ten film viděl. Já ho neviděl. Případně, jestli jste ho někdo viděl. Tak si nevím, jak si, můžete napsat, jak to moc souvisí s tím filmem, nebo ne. Jestli skutečně to tak... Asi to bylo podle toho, předpokládám, že by těžko dělali scény jenom proto. Ale je to docela zajímavý. Počkej, co mám zase dělat? Jasný, repernem to já jenom tady. Počkej, počkej, ty jsi Mas, ty jsi ten dělník. Mákej. Skvěle, máme spojený opět vlak, tak jak potřebujeme. A Master Builder, what the fuck, co to bylo? Co to je? To je jak takový ten kozáček, takový ten ruský tanec. Gagarin, Gagarin, to je lol. Počkej, vememe tadyhle female, female, pojď sem. Ta umí Master Buildovat. A no tak. Tohle bych chtěl právě ve více lidech, lebo oni mi... Nechce mi mou female být. To si dělá srandu, já to teď potvrdím. Počkej, dám tadyhle, vemu si tady dědu virtuóza. To bohužel... To si dělá srandu ze mě? Já ho nemůžu ale sejmout. A mohl jsem ho ale vystunovat. Každopádně mi to došlo. Intelekt plus jedna. Demence plus dva, než jsem na to přišel. Počkej, co je tady to? To můžu ovládat taky? Jo. Můžu ovládat všichni. Tam je nějaká ta žlutá plánovací věc. Počkej, na tohle jsem mu Emmeta, lebo Emmet je takový warrior. A úplně mě baví tady ten prdelní útok. Počkej, jak se mám tadyhle dostat dál, to teda nechápu k tomu plánu. Bych musel být asi nějaké OP boost. Nevím. Co tohleto? Jo, zase budeme opravovat ti. Jasné, přenech to mně. Ale zajímá mě třeba, jestli ta, i tady ta scéna je nějak s tím filmem. Já se snad na ten film...
Budu muset kouknout. Počkej, takže musíme nechat přestavět tady ty. Lebo oni umějí stavět bez instrukcí. Že? Trampolajna? Trapnolajna? No tak, nevidím. Skákej! Skákej! No tak teda, ale tamhle nevím jak skočit. Nebudu to zkoušet, ať nestrácím tolik času. A na dva pokusy už to jde zničit. Ten komín, nebo co to je. What the fuck? To je dobrý. Super. Jsem mu úplně odhodil nějak to. Z vlaku. Hele, zase to tam. Mě baví. Ale neplní se mi můj šroubek. Ono to je taky všechno ničit, by bylo asi takový zdlouhavý zbytečně. Jenom kvůli nějakému, jak to říkají. Everything is awesome! Cože? Jo, ty to chceš, jo, tak jo. Cože, potřebuje tu Enter Vehicle, jasný. Bylo rychlé, cože mám chybat tím? Kde máme Emmeta? Jo, že si to musím dát asi. On se stačilo přehodit, takže co by jsem se obtěžoval. You might have dodged a fair, but you won't dodge these. Incoming, get down. Já už jsem se chtěl složitě to, ne? Úplně hejbat s tím jeřábem, on se stačilo přehodit na Emmeta, co už tam byl. Počkej, na tohle si vemu zadoutok, prdeloutok, bum, nice. Bam. No tak. To je hustý, tyjo. Dvě odlišné hry, tyjo, co teď hraju. South Park, v podstatě to Stick of Truth. Což je absolutně opačnou scénou tohle toho. Ano, toho lega. Tady to je pro ty menší, tam to je pro ty dospělejší, takže teď si absolutně každý vybere. Ale ne, to Lego je fakt dobrý, je to fakt dobře udělaný. Jak na hru fakt musím říct, povedlo se to. Fakt se to moc dobře povedlo. Tak, pojď sem dědulo, už vím, že ty budeš potřebovat tady to mi tam hodit, aby tam mohla female. Wild style. Watch me. Vždyť jsem dal skočit dolů. Oh my god. Skákej. No. What the fuck, ona je snad světá ta ženská. To není možné. Teď ztratím všechny bodíky. Hop. Tak, takže musím takhle. Hej, já to fakt nechápu, o co jde tomu. To je zase nějaká, tyjo, nevím, důležitost. What the fuck, já chci jenom, aby si skočila dolů. Tak mi řekni, jak mám skočit dolů. Jo, aha. Jo, až takhle, what the fuck, až takhle složitě to bylo, to jsem nepochopil teda, ale. Našel jsem nějakou specialitu díky tomu, ale nevím, jak je to možné. A bacha, bouchá nám tady vláček, motoráček. Jo, on nás vlastně odstřeluje ten zlý poliš. Já půjdu hořejškem, lebo doliškem mě to už fakt nebaví. Když tam není nějaký special ten, bodík tam byl, ale na to kašlu. Bych to zase failil týden. Tak. Co mám dělat? Tady nemohu dělat momentálně něco. Jo, hele. Ale toho bych si jen tak nevšiml, ty. A teď jo, aha, ještě, že mě ten quest log takhle dobře navádí. Tak, pojď sem. A fapujeme Bčko.
lebo nejsme žádné Bčka. Oh yeah, hadice. Skvělé. Nyní v podstatě můžu co... Jo, tady něco po master builduju, že jo. Jelikož já umím stavět bez instrukcí. Aspoň jako ta female. Jo, aha, už to chápu. Schody, že jo. Takovéhle věci už jsem taky dávno pochopil. Tak pojďte. Ježiš, já jim musím zase pomoct. Ah. Tenhle plošný útok je asi na tu hru tak nejlepší, abych řekl pravdu. Oni to přeskáčou. Jestli aspoň k čemu ta umělá inteligence je, tak je v tom, že vás umí dohonit. Sice se bránit neumí vůbec, ale... Ale dohoní vás dobře. Počkej, kolik to dá bodíků? Wow, 10 000, aha, tak to je dobré, to bude možná... Everything is awesome! A nebo taky dá. Takže... Ale no, tak poliš. Hloupý, ošklivý poliš. Emete, jdeš stavět. Tohle je na tebe, na tobě. Let's go! Jo, musel jsem čekat, až to vybouchne. Oh yeah. Počkej, to jsou bomby. Jakže se nemám snažit vybouchnout? Tady nejsou žádný bomby, ne? Aha. Už jsem to chápal. Pochápal. Ono to takhle normálně to? Ona řekne oh a je úplně vzadu, ne? Kapinku hail. Jaký instructions? Instrukce. A kde jako vemem? Takže typicky tady bude... ...femailka. Pojď sem. Dělej vem je. Skvělé. A už je to celkem jasné, o co go. A zajímavý, že teď si nemůžu vzít dědu Gandalfa. Pojď sem. A bude opět stavící scéna, takže bacha, připravuju si svůj joystick. Kde to je? Tamhle nahoře. Super. Co tam bude dál? Oh. To bylo rychlé. A co já s tím mám dělat? Momentálně nevím. Jo, autolift je to. There's no way across. You just have to have faith in it. I prefer a really wide bridge. What? A počkej, kde ho mám vzít jako? Mě zmizel děda. What the fuck? Kde ho jako mám vzít teď? No koneč, aha, on tedy ten šmejd padá. Máme bug. OK, tak to byl od té hry velice nechutný bug, že jsem to musel tady znovu opakovat kudy Vitrivusovi, nebo jak se jmenuje tenhle ten Gandalf, lebo mi spadnul tam do té zóny, jak jste viděli, a nemohl se z ní dostat. Žádná hláška? Jakože jde na... Jakože jde úplně na krásné cestě, jako jindy, ale zase se mi podařilo. Everything is awesome! Jak vidíte, podařilo se mi díky tomu skvěle nabůstit můj šroubek. Ať je to dvojsmyslné jakkoliv. Ne? Nemohu to hodit jen tak, jak chci? Dobře. Oh, doufám, že mi zase někdo, že mi to zase někoho zbaguje. A já z toho budu pak v háji. Ale Vitrius je klasa, on to zvládne na tuty. Doufám, že to byl ojedinělý bug. Neříkej mi, už jsem myslel. Blbá je ta věc, že ono pak na něj nešlo ale přepnout, jo? Kdyby na něj šlo přepnout, aby ho mohl ovládat, tak je to OK, ale ono to nešlo prostě. Tak, co mám ovládat všechno? Nevidím nikoho nic. Tady. A kde je ta třetí věc? Oh yeah. Nevím, co stavím, ale stavím něco s palmou. To jsem zvědavý, co to bude. Palmostroj.
Katapult? Ne, brzda, lol. OK, utíkáme. Pojď, Wildstyle. Tři Beatrius. Beatrius nám přibrzdil, takže teď je řada na Wildstyle. Zemři, zemři, kostičkový hajzlíku. A ona bude skákat někam tadyhle. Jo, OK, oni potřebujou... What the fuck, jen tak tak, tyjo. Nějakej ten, tam nebude na tuto něco, everything is special. Ale bohužel moment, oh, bych to musel celý opakovat. Tak, máme ten... No, I insist. Rock, paper, scissors? Okay, but I can only make claw shapes. Fine. Claw, claw, claw then. Wait, how are we gonna know who's won? Ty hlášky jsou ústý. Každopádně už bychom ale měli jet. Přesně tak, just move it. Oh, video, automat. Ale nyní už potřebuju tadyhle do toho. Jsem myslel, že to bude tajná lokace a nakonec se ukázalo, že ne. Tak pojďte už ani. Jo, počkej, aha. Jo, vlastně teď musí stavět. Tady ty expertízy. Blbý je, že občas to jde snadno přehlédnout. Ono si to časem naučíte nepřehlédávat, ale... Hold, nějaký detaily ze začátku můžou být lehce zmatečné, než by se dalo čekat. Tak. Sice nevím, kam utíkám, ale utíkám dopředu. Nevím, kam utíkám, ale utíkám dopředu. Tady máme nějaký koul. Ajajaj. End of the line. To si mohl nepomoh, moc nepomoh, kámo. Co zase stavíme teď? Everybody off. Skok. Lol. Já jsem tu animaci neviděl. Nebo jsem ji přehlíd? What the heck? Rest in pieces. What the heck? Oh no. Wait, no, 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 no. What the? Relax, everybody, I'm here. Batman! What's up, babe? Babe! What? Oh, sorry, Batman. This is Emmett. Emmett, this is my boyfriend, Batman. I'm Batman. I'm Batman. Emmett nám je zmaten, ale na tuty se to vyřeší později. Každopádně máme další level, i když s potížema hotovej. Ale jenom, no, tak byly to první potíže, tak se to dá kapinku odpustit. Everything is special. Oh, ne special, awesome. Ach jo, dobré. A jsme zpátky ještě na divokém západě, na starém západě, jak vidíte. Kde nás vysadí Batman. Ten salon fakt hoří, to, to se mi vlastně nedošlo ani. Ještě tady je zombík. Mumy, mumík. Každopádně příště máme jít někam tamhle do Batmanu věci. I spíš odletíme s Batmanem. Zatím to nebudu řešit, uvidíme se vlastně příště. Já vám děkuju za zkouknutí 5. dílu ze hry do LEGO Movie Video Game. A jak říkám, uvidíme se příště. Mějte se moc hezky a zatím ahoj.